A dělat komedii není žádná prdel, jo. A pak se rozhodnu, že nejdu do hry. Jo, oni říkají tam, že mám tam, že nemám děla, jsem to luxus. Chlap, pozor, akce. Akce. Tohle to je káča. Olinku pozorujeme od jejich 17 let až do jejich 37 let, do dospělosti. Je to vlastně holka z vesnice, vyrostla na statku, je taková naivní hodně. Má nějaký takový romantický i idealistický představy o svém životě a samozřejmě o svém partnerství a o mužích. A jejím cílem je mít prostě dokonalý vztah, dokonalou rodinu, která vydrží celý život a ona chce být prostě dokonalá maminka. A samozřejmě všechno se jí to tak nějak jakoby zhroutí, tyhle ty představy. Vlastně je to o ženských problémech nebo o ženském světě, ale ten pojednává zase jenom o mužích a o partnerech. No, ženské myšlení, jo, je to samozřejmě pro nás, pro pány, je to taková trošku španělská vesnice, ve které se snažím vyznat. Myslím, že určitou praxi z románu pro ženy v tom mám a je to hezký naopak se nahlížet do světa žen očima vlastně chlapů, mužskýma očima, aby to nebyl vlastně feministický film. Tak já myslím, že to je dobrý, že se to doplňují ty dva světy dohromady.